No, tady. Taky šikulka, pojď. Taky pašák, vidíš, že to umíš. Argino, a klacíček. Klacíček. Teď víš, že to umíš, šikovnej seš. No šikulka. Šikulka, pojď zpátky. Pojď zpátky, šikulka. Šikulka, ty to umíš. Teď to umíš, šikovnej seš. No šikulka seš. Takže pro klasíček. Arginko, jdi si pro klasíček.